Já jsem tady. A ještě jeden kámoš. Lidi, ohodnoťte můj skin, kámo. A ohodnoťte ještě mýho kámoše skin. A lidi, myslíte si, že vypadáme jako kdybychom se jako byli dvojčata? Tak jestli jo, tak nám napište, tak mi napište jakože jo. A jestli chcete mé odhalko, lidi, jestli chcete mé odhalení, tak dejte na můj YouTube kanál, na můj druhý 15 odběratelů. Tam tohle video bude vycházet dneska. No, zítra. Tak. Tak, mi dejte odběr, jo? A tohle, protože začnu všechno, tak zatím čau.